Uzavírání sňatků v královských rodinách je dnes věcí velmi veřejnou a není tajemstvím, že tomu v minulosti bylo obdobně, i co se týče svatebních nocí. Vzhledem k tomu, že se ale málo kdy panovníci a panovnice brali z lásky a dost často se před oltářem potkali se svými protějšky úplně poprvé, nebyly pro ně takové noci žádnou hitparádou a pro některé byly doslova hororem, jak se doslechnete v následujících minutách. Já jsem Šakal, tohle jsou moje soudy a ty určitě nahoď odběr, pokud ho ještě nemáš. Dej like na tohle video a napiš komentář, pokud máš co říct k tomuto tématu. Rovněž mi nezapomeň dát follow na Insta. Jdeme na to. Číslo 1. Ferdinand VI. A Marie Josefa Saská. Marie byla třetí manželkou španělského krále Ferdinanda, který v době jejich sňatku zoufale toužil po mužském dědici. Protože ale vyrůstala mezi jeptiškami a byla oddanou katoličkou, o intimnosti mezi manželi neměla Marie Josefa nejmenší ponětí. O svatební noci před Ferdinandem údajně utekla a šušká se, že ji až dopis od papeže přesvědčil, že styk mezi manželi není zvrácenost. Potomka spolu však nikdy nesplodil. Číslo 2. Jiří IV. A Karolína Brunšvická. Britský král Jiří IV. Byl ke sňatku se svou sestřenicí Karolínou Brunšvickou dotlačen a už od začátku neskrýval svůj odpor. Považoval ji za neatraktivní a nedbalou osobní hygieny. Antipatie byly údajně vzájemné a tak byla svatební noc fiaskem. Dle některých zdrojů se Jiří raději ukoulil u krbu, místo aby přilehl ke své choti. Když se o 9 měsíců později narodila princezna Charlotte Augusta, bylo to považováno za zázrak. Z královských dopisů později totiž vyplynulo, že měl Jiří se svou manželkou styk pouze třikrát. Několik měsíců po Charlotině narození se s Karolínou formálně odloučili. Číslo 3. Kateřina II. Veliká a Petr III. Ruský. Mezi těmito manželi podle historiků jiskra opravdu nepřeskočila. O svatební noci se Petr údajně spil pod obraz a usnul. Vůči kráse, jinak všem sympatické Kateřiny, byl prý imunní a raději se vyžíval ve hraní s dřevěnými vojáčky, které si schovával pod postelí. Takové hry trvaly i do brzkých ranních hodin. Není divu, že manželství příliš dlouho nevydrželo. Kateřina se navíc zasloužila o jeho svržení a stala se ruskou carevnou a nejdéle vládnoucí panovnicí. Kéž by se jen Petr v ložnici víc snažil. Číslo 4. Jindřich IV. Kastilský a Jana Portugalská. Kastilský král byl některými označován také jako Jindřich Impotent. A jak už přezdívka napovídá, v manželském loži se mu příliš zdárně nevedlo. Před uzavřením sňatku s Janou se podle některých zdrojů rozhodl, že svatební noc bude veřejnou událostí. Přizvaní lékaři museli údajně nakonec Jindřicha stimulovat vlastníma rukama a jeho nepříliš kvalitní sperma se pak snažili pomocí zlaté trubičky vpravit do jeho manželky. Šlo o jeden z prvních pokusů o umělé oplodnění. Některé prameny uvádějí, že tímto způsobem skutečně později otěhotnila. O legitimitě jejich dcery se nicméně spekulovalo. Kromě impotence byla Jindřichovi přisuzována také homosexualita. Ovšem doklady o jeho sexuálním životě jsou považovány za jednostranné a mohly pocházet od protivníků, kteří se snažili zpochybnit jeho vládu. Já jsem Šakal, tohle byly moje soudy a ty určitě nahoď odběr, dej like a napiš mi komentář, pokud máš co říct k tomuto tématu. Rovněž mi nezapomeň dát follow na Insta. Uvidíme se zase příště. Ahoj.